Já jenom krátce, my jsme předvedli za poslední dobu jeden z našich nejlepších výkonů na venkovních hřištích a myslím, že jsme v zápase byli lepším týmem a jedině proměňování, zvlášť ve druhé třetině jsme měli mraky šancí a ten výsledek jsme mohli z mého pohledu uklidnit daleko dřív a nemuselo se hrát vlastně až do poslední vteřiny. Nemuselo to být tak napjatý a tak tam jedině vidím nějaký nedostatky v tom proměňování těch, kterých jsme si vypracovali dost těch šancí, ale neutekli jsme výsledkově na větší rozdíl a proto se to tahalo až do konce. Jenom souhlasit, Plzeň dneska byla po celý zápas lepší a možná jenom trošku ze štěstím jsme se drželi v tom zápase. Nakonec jsme v úplném závěru mohli srovnat, ale jinak to bylo zasloužený vítězství Plzně.